Ahoj a já vás vítám konečně zase u dalšího videa. Já jsem teda chtěla dneska natáčet nějaký kratší video, ale zase jsem se nějak rozjela a z malého baráku je obrovský sídlo, takže dneska máme docela velký moderní dům. Je tam 5 ložnic a 5 koupelen tuším, ale k tomu se pak ještě asi dostaneme v průběhu toho videa, až se mi to přehraje trošku víc, abych si uvědomila. Vlastně 4 ložnice tam jsou. Teď mi tak dochází, protože ta pátá je pracovná, nebo já jsem z toho udělala pracovnu. Ale já vždycky, i když dělám extra, když tam dám pracovnu, nebo když tam dám nějakou posilovnu, nebo prostě nějakou výtvarnou místnost, nebo cokoliv, co jako není oficiálně ložnice, tak to vlastně vždycky počítám mezi ty ložnice, protože třeba ne každý, kdo si do toho domu nastěhuje nějakou svoji rodinku, tak nepotřebuje prostě posilku a nepotřebuje extra pracovnu a tak, takže já to vždycky počítám jako ložnici, protože se to nechá jednoduše přidělat na ložnici. Takže teoreticky je tam 5 ložnic, ale v té mý verzi jsou jenom 4, takže tak. No a vlastně tím pádem 2 ložnice jsou dole, jedna je teda pracovna, druhá je ložnice, jsou tam 2 koupelny, tuším. S tím, že vlastně dole je pokoj rodičů, který má vlastní koupelnu a pak je tam pracovna, která teda nemá vlastní koupelnu, ale opětně přehodit ty dveře nebude problém. A nahoře potom jsou 3 dětský pokoje a 3 koupelny, jedna je teda taková malinkatá koupelnička, ale z mý zkušenosti je lepší i malinká koupelna, kde je fakt jako jenom sprcha, umyvadlo a záchod, protože ty simíci vždycky potřebujou se osprchovat a na záchod vždycky v úplně stejnou dobu. Takže já vždycky tam dávám, většinou teda se snažím dávat tam o jednu koupelnu víc, než mám ložnic, protože se mi to docela osvědčilo, že pak aspoň jedna koupelna je vždycky volná. A že pak nemám nějaký blbý náladovky, že si vlezou do koupelny, když ten druhý zrovna čůrá a podobně. Takže nahoře jsou jeden pubertiácký pokoj, u toho jsem se teda osobně docela vyřádila. Pak je tam pokoj pro batole, který jsem dělala takovej v neutrálních barvách, protože se mi chtělo prostě. A pak je tam holčičí pokoj, kde vlastně jsou palandy, takže se tam teoreticky vejdou 2 holčiny. A to je všechno, no. A pak je tam docela veliká zahrada. Ale já jsem totiž většinou v těch barácích vždycky dělám, že je samostatný pokoj pro nějakou puberťačku. A málo kdy dělám pokoj pro kluka puberťáka. A tentokrát jsem říkala, že to zase prostřídám, že jsem na to měla takovou nějakou spíš náladu udělat klučičí pokoj. A vždycky, když náhodou dělám pokoj pro nějakého puberťáka, tak mně přijde, že se v tom víc vidím osobně, že prostě když dělám holčičí pokoj, tak tam narvu spousta růžový a tím to víceméně končí. Ale tady u těch kluků, nebo tady v tom pokoji konkrétně, jsem mu tam dala kytary, má tam herní konzoly i televizi a i notebook tam má a právě mi to přišlo takový, že jsem se docela vyřádila a jsou tam i grafity na zdi, který jsem v životě v té hře neviděla, ale očividně tam jsou, tak jsem je použila, když jsem je teď zázračně objevila. No, takže tak. A to je asi všechno, co vám můžu říct k tomu domu. Krom toho, že se mi to asi zvrtlo, protože já jsem chtěla postavit nový dům. A začínáme s mýma úžasnýma historkama, tak jdeme na to. Protože já jsem vlastně teďko zase po asi víc jak měsíci u rodičů, kde vlastně kde mám počítač, na který můžu nahrávat, protože můj notebook by to neutáhnul. Takže já jsem vlastně měsíc nebyla doma a nemohla jsem natáčet a teďko právě jsem po měsíci jsem přijela k rodičům. A říkala jsem si, že nahraju nějaký aspoň krátký video, abych měla nějaký video připravený, abyste zase nebyli čtvrt roku bez videa, tak jsem chtěla prostě něco malýho, něco rychlýho, aby mi to prostě nezabralo celý den, no samozřejmě se mi to zvrtlo, protože ať je prokrastinace a vidina státnic. Já teda jako jsem se tomu popravdě ani nebránila, protože ráno, když jsem stávala, tak bylo krásný počasí, venku svítilo sluníčko, lidi chodili v krátkém rukávu a pak najednou se z něčeho nic strašně zatáhlo a od té doby prší celý den a mě to počasí úplně nedělá dobře, takže jsem jako na jednu stránku ráda. Spíš ten výkyv, no, jsem taková přešla.
A teď nevím, co jsem tě chtěla říct. Jo, takže já jsem na jednu stránku ráda, že jsem se takhle zasekla u toho stavění, že mám aspoň výmluvu, že se nemusím učit a není to jenom počasí. Nebo takhle nemusím se učit, měla bych se učit, ale já mám prostě takovou tu nesoustředěnou náladu, kdy, nebo nevím, jestli se tomu dá říkat nálada, ale já jsem prostě od rána strašně nesoustředěná. Já fakt ráno jsem vstala a prostě dělám 1000 věcí najednou, ani jednu nedokončím, vždycky prostě něco začnu, pak jdu dělat něco jiného, pak jdu dělat zase něco úplně jiného, pak se možná vrátím k tomu prvnímu, mezi tím začnu dalších 10 věcí, pak třeba jdu dělám nějakou náhodnou 7. věc a prostě jako hrůza od rána. A já jsem taková prostě nezorganizovaná, ještě potřebuji jít nakoupit, abych měla co k obědu. Je 2:30, já jsem ještě nebyla nakoupit, abych si mohla udělat oběd, jako fakt výborný dneska. No, takže tak, no. A pak bych se měla jít učit ještě, nebo si to aspoň zopakovat, když už se nenaučím nic nového, tak bych si to měla aspoň zopakovat, protože já se vlastně teď koučím na státnice. Možná, když tohle video uvidíte, tak už budu mít po státnicích to čert ví, kdy tohle zase vyjde. Ale prostě bych se měla učit na státnice, no. Což jako je další věc, protože nám učitelka jedna, co jí máme, tak ona je taková hrozně hodná, ona nám prostě řekne i věci, které bychom teoreticky vědět neměli. A právě nám řekla, že termíny státnic pro náš obor jsou 3., 10., 17. a 24. Tak jsem říkala, no dobrý, tak toho 17. mi přijde takový optimální, že prostě udělám normálně zkoušky z předmětů, který jsme měli tenhle semestr. A celkem v klidu se pak naučím na ty státnice na toho 17. A je to i takový, že to budu mít poměrně rychle za sebou, ale není to zase nějaký jako šibeniční termín. Takže jsem se prostě rozhodla, že půjdu 17., jenže oni ten termín přesunuli na 14. Což jako když se člověk má naučit nějakých 150 stránek, tak ty 2 až 3 dny navíc jsou jako hodně znát. A já jsem si nemohla rozhodnout, jestli teda chci jít toho 14. to zkusit. A nebo jestli půjdu teda až toho 24. a vlastně jako budu čekat zase zbytečně dlouho, než k těm státnicím vlastně fakt jako půjdu. No a tak jsem prostě udělala zkoušky a když poslední zkoušku jsem měla zapsanou v systému, tak jsem psala na studijní, že bych chtěla jít toho 14. Ale zase já jsem taková hrozně nerozhodná, takže jsem si pak říkala a naučím se do toho 14. nebudu zase zbytečně ve stresu takhle, protože já jsem měla, já nevím, asi 17, 18, no já jsem to schválně ještě počítala. Abych viděla, kolik dní budu mít na to, abych se naučila. A bylo to takový, jako že bych to stihla, když nebudu moc prokrastinovat a fakt jako se budu učit, tak bych to stihla. A tak nějak jsem si jako přemýšlela, že prostě nevím, který termín, jestli chci toho 14. to risknout, nebo jestli to prostě odložit a jít až toho 24., což zase mi přijde jako až zbytečně pozdě. No, ale tak jsem říkala, že se jako zkusím na to aspoň podívat, na ty otázky, jak mi půjde to učení, protože já, když jsem to třeba vypracovávala, ty státnicové otázky, tak když nad tím člověk sedí téměř celý den a hledá prostě informace všude možně, tak mi ty otázky přišly takový zmatečný a strašně složitý a říkala jsem si, že jako to se v životě nenaučím. A tak jsem právě říkala, že jako si, než ten mail na to studijní odešlu, takže se prostě zkusím na to podívat, naučit se třeba aspoň jednu otázku z každého okruhu a prostě zjistit, jak mi to jde. Jestli je to nějaký těžký, pročíst si to a podobně. Jestli má vůbec cenu zkoušet toho 14. nebo ne. No a tak jsem se naučila. Naučila jsem se asi 5 otázek z, já nevím, kolik jich tam je, nějak 46 nebo tak nějak. Naučila jsem se prostě 5 otázek za, já nevím, 3-4 hoďky, tak jsem říkala, jako to je dobrý. Rozhodla jsem, že tímhle tempem to prostě půjde všechno. A píšu na studijní teda, že bych chtěla se přihlásit na 14. na státnice a ještě jsem tam dopsala, že kdyby náhodou nebyl ten termín volný, takže chci toho 24. Ne, že teda bych měla nějakou jinou možnost, protože ty dřívější termíny jsou moc brzo, to bych nestihla ani náhodou a ten 24. je vlastně poslední termín, kdy k těm státnicím můžu jít.
No, takže jsem psala na studijní, že chce 14. A pokud není volno, abych si s ní pak jako zase zbytečně nedopisovala, že bych chtěla jít teda toho 24. No a druhý den mi paní ze studijního napsala, že mě napsala na toho 24. Říkám, super, to jsem... A já už jsem jako fakt byla i psychicky připravená na toho 14., že prostě se fakt šprajcnu a budu se učit, no a tak teď mám týden volno, jakž takž. Ale zase tím, že jako už jsem se začala učit a byla jsem taková jako v tom rozpoložení, že prostě se budu učit, musím se učit, tak teď mám zase takový blbý prostoje a chtěla bych si to aspoň zopakovat, to, co jsem se naučila a učit se, já nevím, třeba aspoň otázku dvě denně, nebo takhle jednu otázku z každého okruhu, takže jako spíš tři otázky denně, že bych se naučila. Abych prostě to měla nacvičený. A pak hlavně, když se to člověk neučí na poslední chvíli a prostě i třeba týden před těma státnicema vidím název otázky a prostě vím, jo, tam patří tohle, musím zdůraznit tady to, u toho budu mluvit o tomhle, protože prostě to je ten nejdůležitější aspekt celý té otázky, takže prostě o tom budu mluvit nejvíc a tady ten zbytek doplním spíš tak, jako protože je to důležitý, ale není to úplně jako gro té věci. No a tak jsem říkala, že prostě jako aspoň, ať pak zase to nehoním na poslední chvíli, jako vždycky všechno, že se budu učit aspoň prostě jako postupně trošku, abych se hlavně natrénovala, protože mě kolikrát strašně trvá, než jako se dostanu do toho rozpoložení takového toho učebního, že prostě mi to do té hlavy leze, mám na to jakž takž aspoň náladu. A tak jsem prostě chtěla v tom učebním módu zůstat, no a prostě nějak lenost zvítězila. A ještě jsem k tomu něco chtěla říct, nevím co. Jo, že hlavně taky jsem si říkala, že určitě nebudu mít každý den čas na to učení, nebudu mít náladu na to učení, takže prostě jako bych se měla učit aspoň ty tři otázky denně, abych pak mi nezbylo posledních, já nevím, 10 otázek na jeden den, abych to prostě stihla v klídku a moc se u toho nehonila, no a lenost je prostě silnější. Tak tady pro vás místo toho natáčím videa, abych si nepřipadala tak blbě, že nedělám vůbec nic. No, v každém případě já doufám, že se vám tohle video líbilo, koukám, že jsem ho úspěšně zase prokecala. Jestli se vám teda video líbilo, tak mi dejte like, napište mi do komentářů cokoliv, co mi chcete napsat do komentářů, klikněte mi odběr na kanál a zaklikněte si i ten zvoneček, protože ty videa tady jsou fakt strašně nepravidelný a když máte zakliknutý zvoneček, tak vám vždycky přijde upozornění, když jednou za rok nahraju nový video. A já se na vás budu těšit zase v dalším mém videu, mějte se do té doby moc hezky a čau!